jenom počkám, až budu mít zelenou od Jirky teda. První úvod na Hero Hero. Ty vole, normálně seš první host v mém podcastu, kdo to může říct. Takže ty vole velká, mám velkou, jako je mi velkou cti, že to seš zrovna ty, Martine. Takže díky moc, že jsme tady mohli bejt. Přátelé, koho tady dneska mám, tak je Martin Nečas. Je to NHL hráč, který včera měl neuvěřitelný zápas a v podstatě jsme byli svědky toho, že díky němu včera vyhráli, protože v prodloužení dal góla. Bylo to neuvěřitelný tam bejt. Jak se cítíš vlastně po včerejšku? Já děkuji za pozvání. Jsem rád, že jste dorazili a samozřejmě to bylo fajn. Řekl bych, že to byl úplně skvělý zápas, ale dobrý konec. A myslím si, že to vyšlo tak ideálně. Jestli tady byl na jeden zápas a zrovna ten jsem prodloužený rozhod. My jsme to jakoby úplně manifestovali, já vím, že jsme jakoby celou dobu na tebe koukali, vždycky jsi hrál a moc mi přijde, že občas si udělal nějaký i chyby a tak, protože říkal, tyba není já z nás nervózní nebo něco a prostě tyba, jakmile padl ten gól, tak to bylo neuvěřitelný. Nicméně mě zajímá jedna, já, vlastně tenhle ten rozhovor bude trošičku sobecký, protože mě jako člověka, který je taky sportovec, mě zajímá spousta věcí na tohle téma. Já ani v těch videích, co jsou veřejně na YouTube, jsme to ani tak neřešili do hloubky. Ale mě by teďko zajímalo, normálně klidně se rozpovídej a řekni mi, jaký je tvůj jakoby běžný den. Prostě jak to vypadá, jaký je tvůj schedule, protože jo. Ještě promiň, vlastně ty výsledky, které potom jakoby lidi vidějí, tak většinou vzejdou z těch každodenních nudných věcí, že? Takže mě zajímá, jaký je tvůj běžný den. Jasně, no, tak záleží, pokud je sezóna, no, mimo sezónu, v sezóně. Máme, že 82 zápasů plus playoff, takže těch zápasů je hodně. Některý měsíce hrajeme až vlastně každý druhý den, což je toho hodně, takže člověk, když má zápas, tak prostě ráno řeknu, každý den je, když hraješ vlastně stejný, máš nějaký ty rituály a vlastně ty stejné věci, což děláš, ráno staneš, jdeš na snídani, máš nějaký meetingy, pak ranní rozbuslení, jdeš na oběd, dáš si nap, jdeš nějaký 2-3 hodiny před zápasem na halu, tam se rozcvičíš, máš další meetingy. A vlastně pak ten zápas a vlastně vrátí se domů a snaží se jít spát co nejdřív, podívat se na nějakou show a takhle je to vlastně každý nějak tak den, no, plus do toho je to cestování, který je, není to úplně, já myslím, že jako je toho cestování hodně, ale je to docela komfortní, takže to není špatný, ale pořád prostě člověk vždycky po zápase, když hraje někde a přesouvá se, jak jde spát ve tři ráno a je to takový stereotyp, na který se člověk musí zvyknout. Já vím, že ty si hodně zakládáš na spánku, oba dva nosíme Oura Ring, že si měříme jakoby to, jak spíme a mě by zajímalo, hele, já vlastně jako se snažím fakt spát kvalitně, ale jako nepíky, to je jako odpolední šlofík je něco, co jako nedokážu prostě jako udělat, že prostě nedokážu vypnout. Jsi jako v týmu, nebo asi jestli se o tom bavíte v kabině, jsi jako, je to běžný u vás, že jako chodíte odpoledne spát? Jo, já myslím, že úplně každý fakt má jo. Před zápasem nap, no, což potom obědě člověk se dá najíst, chvilku se na něco podíváš v televizi nebo na iPadu a pak já vždycky prostě, když jdem v 7, tak od nějakých 2 do 3:40 jsem v posteli a občas tam prostě chvilku jenom ležím, koukám na něco a dám si třeba nap na podle toho, jak člověk taky unamenej, ale většinou takých 45 minut až hodinu a myslím si, že, nebo aspoň co vím, tak úplně každý to má takhle. Tyjo, to je hustý. A samozřejmě občas třeba úplně se ti nechce spát, ale na chvilku si lehneš, ale, ale já bych řekl, z 82 zápasů spím tak 80krát. Takže se ti skoro po každý povede fakt jako usnout? Jo, to už je taková rutina, že já jsem na to fakt, už jako to moje tělo je na to připravený, že je zvyklý na ten nap a když třeba ten nap bych si nedělal, tak třeba pak se cítím trošku jaký unavený v tom zápase. Takže. Vlastně my jsme včera byli na zápase, který byl v 6:30 večer a je mi jasný, že vlastně po celém tom dnu je to dobrý vlastně, že si člověk ještě odpočine extra k tomu normálnímu spánku. Ale mě zajímá ještě jedna věc. Nějaký tipy a triky na zlepšení té kvality toho spánku, protože přece jenom není to jenom o tom, že člověk spí třeba 8-9 hodin, ale jakoby ta kvalita toho spánku, tak jestli máš nějaký tipy. Jo, tak já myslím, že určitě jedna z věcí je, což je důležitý, nepít alkohol před spánkem, to je, no, jasně. To je asi taková nejdůležitější věc, která toho lidně je fakt hodně a samozřejmě před zápasem. Občas si člověk dá, když má nějaký day off nebo něco, ale když
jsme před zápasem a chceš se dobře vyspat, tak většinou ten alkohol není dobrý. A což já už jsem tak jako na svém těle poznal, tak určitě nejíst dlouho před spánkem, nějaký 3 hodiny před spánkem nejím, akorát nevím, když já myslím nějaký lehký snack, třeba hoďku před spaním, ale nic těžkého, což ti určitě pomáhá taky. A, mm-hmm. a pak další věc jsou nějaký suplementy. No, povídej. Jako třeba magnézium, já nevím, jak se to přesně vyslovuje, ten bisglycinát. Bisglycinát. To jsem myslím, že yes. To jsem ti vlastně poradil, to pomáhá na ten spánek. A pak zásadní věc je podle mě chodit, nebo já to tak mám naučený, chodit spát docela brzo. Mm-hmm. Což za mě, když člověk spí 8 hodin a spí od 10 do nějakých, nevím, 6:30, anebo od 12 do 8, tak se vyspí mnohem líp, když jde spát dřív a probudí se víc fresh, takže. Takže to je jedna z těch věcí dalších a pak určitě nebýt na nějak hrát třeba videohry nebo něco takového přímo před spaním, což když mám před zápasem, tak nedělám úplně, hraju spíš odpoledne, ale to je taky taková věc, která ty oči ti trošku unaví a není to úplně ideální. Spoiler! Já jsem včera vešel do Martinovo tady, on má tady svůj vlastní gaming room, protože hraje hry. A včera před zápasem, zrovna před nepíkem, tak jsem ho přistihl, jsem vešel do místnosti a zrovna si hrál Fortnite a vyhrál si Victory Royale. Přesně. A mě zajímá, hele, jestli jsi pověrčivý, jestli jakoby věříš na nějaký prostě jako vyšší energie a manifestace a tak dále, jestli máš nějaký prostě jako rituály i mimo takovou tu fyzickou klasickou přípravu a tak? Tak určitě mám nějaký takový věci, který, já myslím, že to má snad každý sportovec, bych řekl skoro. Určitě někdo to má ani mý, někdo víc, já to nemám úplně nějak v nějaký velký míře, ale věřím v tom, že věci se stanou poprvé třeba v tvých myšlenkách a pak až se to stane v realitě, což myslím si, že každý takhle vrcholový sportovec nad věcma, prostě jak třeba, nevím, řeknu, v jaký situaci se jak zachovat, když si tu situaci promítá v hlavě, tak pak to má v sobě, má to takový automatismus a je to určitě lehčí a nejsem spovrčivý v tom, že jsem včera dal gól a hrál jsem Fortnite, že před dalším zápasem musím hrát Fortnite znovu, ale nějaký takový malý rituály mám a věřím to. No, když jsme u toho Fortnite, to mě zajímá, u čeho ty vlastně dokážeš jako vypnout od toho hokej jako takovýho? Tak určitě u nějaký show na Netflixu, na to se koukáme často. No, teď jsme zrovna viděli Beckhama, to bylo výborný. Je docela motivační, což to byl takový, to je super, myslím, že kdo to neviděl, tak stojí to za zlídnutí. Jednou bude dokument snad o tobě, ty vole. No, to ještě, to se budu muset hodně snažit. Musíme pak s Jirkou domluvit a začneme už nějaký jakoby, záběry střádat a bude to naše produkce. Uvidíme, ale další věc je určitě, občas si jdu zahrát videohry. Hlavně s kamarádama, s kterýma se třeba nevídám, tak z Česka, tak je super si popovídat a do toho si chvilku zahrát a tak vypnu a trošku hlavu. Co hraješ? Hele, hraju CSko hraju Fortnite teďka od té doby, co je nová sezona OG. Yes. A hrával jsem FIFU hodně, ale z toho jsem byl pak hrozně nervní, takže jsem trošku přestal. Lítali ovladače a takový, takže teďka hlavně CSko a Fortnite. Kolik jsi utratil za skiny? Spíš kolik jsem viděl na skinech. Ne. Ty, já nevím, kolik to může být, ale jako mám pár skinů, ale ne nic crazy, ale padly mi nějaký dobrý, mám nějaký profit, si myslím, že tak $2000 si myslím. $2000? Jenom profit. OK. Takže jsem měl štěstí. Já se ho tady ptám na utrácení a on mi potom vlastně odpoví tím, že viděl $2000. Přesně, ale tak to je takový výdělek, který nikdy neprodám, že jo, ale cítím přesně. Se dobře, když si tam točím s tím nožíkem v týře. Yes. Hele, mě potom ještě zajímá, za co se Martin Nečas jako, nebo takhle, za co Martin Nečas rád jako utrácí, za co se rád jako odměňuješ, co tě baví, jako za co? Tak asi určitě fashion, no, to mám rád se oblíkat a různý boty, jsem takový, rád to sleduju, co nosí ostatní lidi a co nosí, já nevím,
fotbalisti, basketbalisti, co chodí na zápasy a, a ostatní lidi, takže se rád inspiruju a mám rád takovou tu módu, která je taková ta nadčasová, ne co nosí úplně všichni, ale trošku se lišit a to je jedna z věcí, která v NHL by se mohla trošku zlepšit. Tak to je něco, u čeho se na chvilku chci pozastavit. Jaký jsou třeba tvoje tři top brandy, co nosíš, jako z těch, co nosíš? Protože vím, že jsme na podobný vlně, co týče fashion, ne úplně jako na stejný, ale na hodně podobný vlně, z čeho jsem měl taky mega radost, že na to, že jsi úplně jako jiný sportovec než já, že u mě je to jako dost jako až jako jasný, že to já budu řešit, protože jsme streetový sport, tak jako jaký jsou třeba tři tvoje nejoblíbenější brandy? Tak těžko říct, protože mám rád určitě, mám hodně bod od Nike, mám hodně bod, samozřejmě taková ta higher fashion, nevím, Dior, mám docela dost věcí od Dior mám rád. Okay. To je jedna z takových těch high-end značek, kterou mám rád, ale pak... Ten z těch high fashion je to Dior, u tenisek spíš Nike než jako Adidas a tak? Nike, no, jako na denodenní nošení určitě Nike. Okay. Asi mám rád taky ty kolaborace s Off-White, ty Nike, to rád nosím a za prvý se mi líbí, jak to vypadá, za druhý jsou hrozně pohodlný. Takže to jsou asi boty a potom značky, já mám, jakoby nemám úplně něco, co bych nosil jako od nějaký jedný značky, všechno, to si myslím, že není úplně. Mícháš to prostě. Míchám to a není to jenom, že bych nosil všechno Dior a prostě tyhle drahé značky, mám hodně věcí. Prostě Zara a nějaký takový věci, prostě okay. Takový ty oversized shirts, který nemají žádný značky, ale vždycky je to stejně o tom, jak to přesně, celý za mě to je prostě lepší mít dobrý fit a sedí to na tobě líp, než mít prostě tady nápis Gucci. Je to tak, no, je to tak. To je takový old school. Cením. Mám potom ještě otázku, vím, že máš otevřený botník, takže do něj může každý nahlídnout a někdo, kdo má rád tenisky, tak jsem se tam jako dejme tomu pozastavil. Máš nějaký vysněný tenisky, který bys chtěl koupit teď v nejbližší době? Mám, nevím si v nejbližší době, ale chtěl bych jednou Diory, Nike Dior vlastně. OK. Takže to je vlastně spojení dvou značek, které jsme vyjmenoval, že jsou oblíbený, takže přesně. Tam se kruchu zavře. To jsou asi jaký moje oblíbený, ale zase jako ta cena je trošku nesmyslná, spíš teda na takovou. To už je pak pro ty lidi, kteří si myslím, že vystavujou a jen se na ně koukáš a vezmeš si jednou za čas na nějakou právě akci, kde nejdeš, jo, samozřejmě jaký boty si vezmeš do baru, že? Na nějakou prostě akci, která tohle třeba nevyžaduje, ale můžeš to tam ukázat a jinak teďka v nejbližší době jsem si říkal já s Neky, že jakmile dám 20 gólů, když dám 20 gólů v sezóně, jak si koupil Travisy. Okay. To jsem nějaký gól, protože mám věc, že si kupuju nesmyslně pořád něco, takže jsme si řekli, že Travisy si koupím, až dám 20 gólů v téhle sezóně. Tyhle, tak vzhledem k tomu, že jsem tady v Americe viděl tvoje tři zápasy a ze třech zápasů jsem pokaždý viděl, že zdal góla, takže tyhle, si myslím, že to padne brzo. A chceš ty reverse moky? Chci reverse smoky, no. A nějak tak celkově ten Travis teďka velký hype, že jo. A líbí se mi moc, je teďka vydali golfovou kolekci, což hraju golf hodně taky, ale spíš bych preferoval ty normální nošení. No, tak super. Hele, kup je co nejdřív, protože jsem koukal, že teďka jim spadla cena a Demen se mi kupoval za plnou cenu, když byl největší hype za 30 000 korun. To aby začal dávat hodně gólu. No, aby, takže ty vole. Než vystoupají. Takže přesně, dej co nejvíc gólu, až vystoupají, protože údajně Jordan 1, ta low silueta, tak už by nikdy neměly vycházet jako znova. Okay. Trošku je sníky od nich, že ty golfový vypadají jako skoro identicky. Přesně, že? Takže mají spike nich trošku na podrážkách, myslím. Je to tak, no, takže to vlastně od nich jako hrozně dobrý marketingový, takže oni ohlásili, že ty Olive, že budou poslední, já jsem jasně o tom i udělal video, no a samozřejmě oni pak vydali skoro to stejné, jako jenom jasně golf, no. Smart move, no. Hele, vzhledem k tomu, že jsem jako už viděl tu vaší training facility, to místo, kde se připravujete, tak mě zaujalo jedno téma, o který máme společný, a myslím si, že takhle, to má společný, podle mě, no, mají to společný už všichni, protože všichni o tom vidí, že to má jako blahodárné účinky na naše zdraví a tak. A to je otužování. Jak dlouho to děláš a jako
Jak k tomu přistupuješ? Tak od té doby, co jsem v NHL, nebo co jsem tady v Americe, jak jsem začal dělat, bych řekl, že každodenně. Do té doby jsi to nedělal? Naučili tě to až tady? Do té doby jsem to nedělal. Do té doby, jedině, když jsem šel jednou za čas do sauny, tak že v sauně jdeš potom do té cold tub a ty ledový a nějak tak se otužíš, ale teďka vlastně to je, po každém tréninku chodím do ledový, teď jsem, zrovna jak jsem přijel sem, tak jsem, už to máš za tak jsem vylezl, tak jsem vylezl a já myslím, že to je super, super. Za prvý ti to pomáhá v regeneraci, za druhý bych řekl, že se určitě cítíš líp potom. Je taková, je prostě v hlavě se cítíš trošku líp, myslím, že tě tak trošku probudí a je to skvělý pro tvoji imunitu, takže to má takových víc účinků a já to používám hlavně pro tu regeneraci. OK. A je to teda čistě prostě, to mě zajímá, když ty jsi sem jako, ty jsi vlastně v NHL od 18? Mám správnou informaci? Já jsem v NHL od 19, v 18 jsem byl tady v Americe a hrál jsem jeden v AHL, takže. OK. Kromě otužování, jaký věci třeba oproti Čechám, když jsi prostě hrál, tak jako už jsme zmínili otužování, že asi něco, kam tě jako navedli buď spoluhráči nebo trenéři, ale co jsou nějaký další věci, které jsi třeba do té doby neznal a teď je to prostě jako ta věc, která víš, že ti prostě pomáhá v tom výkonu. Hele, tam to je asi hodně, člověče, to jsem se teďka... Nějaký top výběr, pojď. myslím, že v tomhle jsem zrovna takový, že se snažím být nebo dbát hodně na svý tělo, nebo starat se o svý tělo, protože to je to, co hlavně potřebuje, že jo, na ten výkon a co dělám hodně, tak samozřejmě ta cold tub, hodně se snažím nějaký takový ty trigger point, máš různý nějaký ty masážní míčky, což pomáhá třeba, ne, prostě já mám sám o sobě třeba tight hips, kyčle, což na to mi hodně pomáhá, pak máme prostě samozřejmě trainers u nás, který se o nás starají v týmu, ale plus máme ještě nějaký lidi, co jsou fakt jako top, tak co k nám lítají sem a starají se o nás a vždycky třeba jednou za dva týdny sem doletí, máme s ním nějaký treatments, pak další věc, co dělám, určitě hodně chodím do sauny, to si myslím, že je super pro každého, co nechodí, tak si myslím, že za prvý je to super regenerace, za druhý ti to pomáhá. Jsem někde četl, že to snižuje až o 50% risk of heart attack. Jo, přesně tak. Respektive, já to nemám ani říct česky, ty vole. Je to zástava srdce, ne? Nebo? Ano, jakoby infarkt. Infarkt. O 50%, no, jakoby ty procento jsou šílený a je to, vím, že se to zvyšuje podle toho, jak často chodíš v týdnu, no. Přesně tak. A další věc, na co chodím docela pravidelně, tak jsou IVs, jako infuze. Což okay. Vlastně... Jakože normálně... Yes. Což infuze jako na zaprvé na hydrataci, na to druhý na ty vitamíny, který prostě beru si nějaký suplementy, ale přes tu infuzi ti to do toho těla úplně jinak. A jak často to děláte? Já to dělám jednou tak za 14 dní, mi řekl. Ok, že si prostě jako dáš pecku vitamínu. Yes, a chodím tady a samozřejmě jsme testovaný na doping a na všechno, takže to musí všechno zkontrolovaný, aby to všechno, že byly jenom prostě vitamíny a takhle. Protože nechceš riskovat, abys šel nějaký, já nevím, někde, kde ti něco píchnou a je to špatný a pak seš, to dostaneš nějaký pokud dostaneš stopku, že jo, nebo už třeba můžeš dostat stopku, nevím, na rok, takže na to si musí dát pozor, ale samozřejmě vím, kam chodím a jak to je a to je nějaká z další věcí, co mi pomáhá. A myslím, že nejdůležitější věc na regeneraci je spánek, no. Spánek je to jsme vlastně probírali. Byl jsi na nějaký tý, jako ne drogový kontrol, ale antidopingový kontrole? Já yes, tak to chodíme. Chudbo, děláte to, jako, je to u vás vlastně pravidelná věc? Jo, to je pravidelná věc. Máš na začátku sezóny a pak, já nevím kolikrát za sezóně, myslím třeba třikrát. Takže víš, že to prostě bude, že to není to náhoda. Já jsem, oni to aj, vždycky to vybírají náhodně, okay. ale nevím, jestli jsme třikrát nebo čtyřikrát za sezónu. Testovaný, takže jakmile jsi v sobě něco měl, tak jdeš, no. A normálně čůráš do nějaký lahvičky před lukou? Jo, přesně tak. Ty vole, já mám normálně šílenou zkušenost, ono skateboarding už se taky stal olympijským sportem a na mistrovství České republiky vzali z finále jako tři lidi, mě a další dva.
a já mám jakoby stydlivý močák, prostě od malička. Ty vole, jestli jsem nějaký závod posral, tak to byl tenhle ten, protože oni mě normálně jako drželi třeba 4 hodiny na té antidopingovce, já jsem se prostě nemohl vychcat. To bylo šílený, takže ty vole... I takový jsou, nějaký kluci s tím mají problémy, no. No, prostě ale... já se nedokážu vyčurat, že někdo za mnou, se to nejde. Na ale vždycky napíšou, no je to o tom, no, ale nám vždycky napíšou ráno. Když, vlastně se, prostě. Když se zbudíš, takže to třeba trošku držíš a, no. A pak jak přijdeš, tak... To bych přesně taky takhle udělal, no. Protože já už jsem byl samozřejmě jako už no, všechno hotovo, teď oni mi řekli, musí se vyčůrat, takže já už sobě 3 kafe, no, voda, aby to ze mě šlo, ty vole. A pak jsem si pamatuju, že už se to konečně povedlo a já jsem měl třeba za půl hodiny svou jízdu, já jsem byl úplně vyklepaný z toho kafe všeho, to jsem vypil, no hrozný. No, to by ti měl dát vědět trošku dopředu. No, a tak my jsme ještě... Oproti NHL jsme jako hodně no, jasně, pozadu. Jasně, to přijde. To přijde. Hele Martine, já mám tady ještě spoustu otázek od vás, přátelé. Od hrdinů, který jste přispěli svýma otázkama. A upřímně mám obrovskou radost, protože kdybych já sám si nevymyslel žádný otázky, tak by z toho byl celý jeden rozhovor. Takže já jsem nevybral teda úplně všechny, ale ty, co mi přišly vtipný. Hele, první otázka. Chtěl bych se Martina zeptat, jaký je Brad Burns? Jo, ale hele, tak je taková legenda, no. Je, kolik má 38 let, myslím. Mm-hmm. Jo, myslím, že každý podle jeho image ho pozná, že jo. Vousy po cáť a... Bez zubů. Bez zubů. Na to, že mu je 38, tak jako neskutečnou shape má. Jako stará se o sobě neskutečně a prostě to jeho tělo vypadá, nevím, řekl bych na 30. Že to je proč pořád hraje a jinak jako super člověk, takový skromnej, hodnej a sranda s nimi. Já jenom pro kontext, proč jsem se smál, protože my jsme vlastně s Martinovou přítelkyní, s Luckou, tak jsme na ní furt hulákali, protože z nějakého důvodu vždycky střílel přes 10 hráčů, tak jsme ho trošičku jako schodili v tomhletom smyslu, ale obrovský respekt, jako 38 let a hraje furt s váma. Top. Kdyby si mohl vybrat jiný klub než Hurricanes, tak za který by si chtěl hrát a který by to byl? Tu se někdo ptal, to jsi mě ptal, neptal? Ne, ptá se tady. Někdo se mě zrovna ptal. Ptali se na to tady asi 5 lidí, no, takže jo. Hele, to je asi velká otázka tady. Hrozně těžko říct, no, já myslím, že jako z hokejových hlediska asi buď to Toronto nebo Rangers, to jsou takový prostě dva takový týmy, který jako si myslím, že jsou úplně top. Mm-hmm. A jakoby nejenom neberu to z toho, jaký je to tým, já si myslím, že tady v Karolině máme výborný tým, ale spíš z toho, jaká je prostě ta historie a jak se tam o hráče starají a prostě je to tam úplně top tier, takže takže asi tyhle dva týmy a pak já nevím další, mezi nimi určitě Boston a Montreal. A jako za mě třeba super místo na hraní musí být Dallas, kde je krásný počasí, je tam super žití a celkově je tam fajn, takže... Takže koukáš na to i z toho hlediska, že i mimo let, aby Určitě, já myslím, že... to město a... Já myslím, že třeba pro hokej, jako třeba Winnipeg je super, ale je to nejhorší místo, kde žít, protože tam je prostě minus 30 v zimě a... Tam bych za ním nepřijel. Sníh po cajti, přesně, a jako mimo hokej si to tam moc neužiješ, no. Je to tak, jako musím říct, že tady, kde seš, tak je krásný počasí, je to takový město jako na rodinný život, jsme vlastně v Raleigh, North Carolina, ale upřímně, ty vado, jako nebejt tady tebe, tak jako by asi bychom se úplně nejeli, takže jako no, by... No jasně, ne, je to ono. Tak. Je to tak. Tak, mám tady Tomáš Skoupí, se ptá, jaký máš vztah k golfu a jak často chodíš hrát s ostatníma Čechama, třeba i z jiných týmů, třeba s Pastou? Ale ke golfu mám určitě, budu si větší a větší vztah, pořád jako pro mě number one sport je tenis mimo hokej, ale golf mám rád moc, hraju často v létě, přes sezónu se k tomu moc nedostanu, ale vlastně tady zrovna v Karolině máme hodně hřišť, kde hrajem, vlastně kdy přijedem před sezónou, kdy máme čas, tak hrajem vlastně každý den, bych řekl, a v létě z hokejistů, to byla otázka, že? Z hokejistů, no, jestli s nějakýma Čechama, tam si někdo ptal S Pastou přes hraju, jsme hráli párkrát tohle léto, s Mrázou, s Petrem Mrázkem jsme hráli často, nebo hrajeme často. A pak to jsou hodně třeba takhle ty bývalý hokejisti, nebo teďka už vlastně
Občas třeba hrajem, je tam hodně takhle kluků, co hrává, spíš se potkáš na těch turnajích. OK. Dobrý, takže to má díky moc za otázku. Zůstaneme u golfu. Tady se někdo ptá, mají rádi golf, co? Mají rádi golf. No mají, protože tady se někdo ptá, že jsi měl na Instagramu fotku s Harry Stylesem na golfu a jestli jsi ho porazil. To yes. Zajímá i mě, jako kde jsi přišel prostě na tohohle týpka, jak to, že jsi hraješ golf. Jo, ale zrovna jeho manažer se zná s naším majitelem nějak, takže on tady měl zrovna koncert další den předtím, než jsme byli hrát ten golf, a on se ptal, jestli si nemůžem hrát golf, tak samozřejmě. Takže jsi taková jako víceméně náhoda. Jasně, samozřejmě jsme na to kejvli a byli jsme si zahrát. No a my jsme zrovna hráli s ním, já jsem s ním hrál v týmu a vyhráli jsme. Takže bylo to fajn to bylo. Tak dobrý. A vlastně do té doby, než jsem s ním dal někam fotku, mm-hmm. tak jsem jakoby nevěděl, že je vůbec až tak slavný, jak to bylo. Protože vlastně po tom, co jsem s ním dal fotku, tak já nevím, jestli jsem měl prostě tisíce zpráv od jeho fanoušku. Okay. Prostě kde je a kde ho můžou potkat, ať mu řeknu čau, jakože to bylo crazy. Tak to je šílený, no. Ty jsi mu té hudby, co posloucháš nejradši? Nejradši poslouchám rap, no. Rap asi poslouchám docela dost český rap. Určitě poslouchám asi můj nejoblíbenější Viktor Šín. Toho poslouchám hodně, Kalina. A okay. Pak celkově tady ten zahraniční rap. Poslouchám Central Cee, tady v Americe Drake, Jack Harlow. Jako je mi to asi docela jedno. Takže prostě poslouchám rap. Poslouchám hodně rap a do toho občas zapomínám nějaký pop, ale třeba jako tady hodně v Americe poslouchám country, to úplně není. Jo. Není můj šálek, ale... Nejseš ten, co tady řídí ty traky obrovský. Jo, přesně. Takže spíš rap. Přesně, rap a nějaká pop culture as well. Super. Máš nějaký vyloženě teďko jako songu, track, co si pouštíš třeba před zápasem? Nebo máš radši ticho prostě? Jo? Ale teďka jsem si často, když jsem jezdil na zápas, jak si pouštěl Dopamin. Od Viktora? Dopamin od Viktora. Ne, mě se celkově jako jeho písničky, jakoby... I ty třeba ty stíny, co měl, uh-huh. což znám se i s Manenem, s Romanem. Jasně, takže ten zdravíme tam, Romana. Zdravíme ho, toho, ten tam s ním nějaký ten remix, že jo, takže uh-huh. to jsem poslouchal občas před zápasama. A nějak tak to střídám, ale často, jak říkám, často poslouchám Viktora před zápasama. Tak super, vlastně. No takže Dopamin songa funguje, protože yes. Včera ty vole, to byl neuvěřitelný výkon. To jsem zrovna poslouchal, když jsem měl zápas. No, až budu mít nějaký závody, tak si taky asi poslouchám Dopamin. Tak já mám tady další otázku. No, to se mě zase zajímalo mě. Sere tě něco na tom NHL, jako na tom procesu, jako takovém? Je tam něco, co tě prostě fakt sere? Hele, sere... Určitě ne, že by něco úplně sralo. Samozřejmě jedna z věcí, co si myslím, že je tak obecná, samozřejmě za to, že hrajeme, bereme hodně peněz a je to samozřejmě, je to hodně a všechno, ale nikdo si myslím, nebo hodně lidí, co nikdy nehrálo takhle vrcholově, nebo prostě nehrálo NHL, nebo prostě řeknu jiný sport, tak neví, co my tomu obětujeme a jak těžký to je, samozřejmě všichni vidí jenom ty zápasy a vidí, kolik berem a vidí všechno dobrýho, ale na druhou stranu fakt tomu hodně obětujeme tomu vlastně celý rok. A i když vlastně v létě máme volno, tak do toho pořád trénujeme a já si to hrozně vážím, že tohle můžu dělat. Vlastně je to moje práce a říkám, vydělávám za to, co vyděláváme, jsou to skvělý peníze. A hlavně děláme něco, co nás všechny hrozně baví. Já hokej miluju, vyrůstal jsem na tom a vždycky to byl můj sen hrát v NHL a říkám, jediná věc, která mi asi na tom vadí, tak je to, že říkám, ta kritika k tomu přijde, to není jenom hokej, to je ve všem, to úplně chápu, ale spíš takový to, že se lidi neuvědomujou, co k tomu dáváme a že to není. Že to není všechny úplně jenom prostě haters. Ty jsou všude. A málo kdo si přesně uvědomuje to, co ty říkáš, protože i já třeba jsem si jakoby, já jako věděl, že prostě to není tak růžový, jak to vypadá, protože sám jako sportuju, ale
když potom jako člověk jako fakt jako nahlídlo toho tvýho jako schedule a byli jsme se schopní ve finále vidět jenom večer na večeři, protože si celý den jako trénoval víceméně, nebo si měl prostě nějaký meetingy a tak dál, tak si to člověk prostě nedokáže úplně představit, no. A hlavně u tebe vím, že ty si tomu neobětoval jako teďko, ale celý život, že jo, hraješ od 3 let, co jsi mi říkal. No jasně, no, jasně, jako je to, já, za mě je to jako můj, moje vesměná práce, jo. Hmm. Ani bych tomu neříkal práce, protože fakt dělám, co mě baví a je to super a říkám, já jsem víc nespokojený. Nice, super, díky moc. Tak jo, no, tedy jsi teda teďko spokojený, tak jdeme trošičku deep, hele, Michaela se mě tady ptá. Zdravím Michaelu, ta je věrná, už od začátku, co jsem spustil Hero, na všechno mi reaguje, takže tuhleto otázku musím přečíst celou. Chtěla bych se Martina zeptat, jestli plánuje žít v USA až do důchodu, nebo se vrátit někdy zpátky do Čech. Jak to vidíš? Jo, tak to vidíš ještě... Vidíš ty tady, nebo ne? To já doufám, že na to rozhodování mám ještě hodně času, ale já myslím, že určitě my jsme chtěli být nějak tak půl na půl. Myslím, okay. že je super mít... Vůbec nevím teďka kde, nebo jako kde to bude. Já miluju Prahu. Já ještě tím, že jsem vlastně nevyrůstal v Praze a přestěhoval jsem se tam, když mi bylo 18 nebo 19, vlastně teďka, jestli je to moje čtvrtý léto v Praze. Takže já vlastně tím, že jsem tam ještě nestrávil úplně moc času, tak po každý, co přejdu, tak každý léto si užívám úplně jako top a miluju to tam a na druhou stranu já si myslím, že je super mít místo i tady v Americe a nevím, řeknu třeba přes zimu být v Miami není špatný. Že tam je skvělý počasí a... Tam se chystáme, snad to bude dobrý. Přesně, uvidíte, tam je to fajn a přes tu zimu si myslím, že je to super, takže určitě bych chtěl mít nějaký dvě různý místa, mezi kterými se pohybovat a pak samozřejmě záleží, jednou až má člověk rodinu, tak se musí pořizovat jí a musí vymyslet něco se školou a takové věci, takže, já myslím, že to ještě dlouho na to se rozmyslet, ale určitě bych chtěl mít chtěli bychom mít nějaký dvě místa, kde bychom chtěli žít, jako Praha a někde. Mě jako došlo, že to máš docela jako snový v tom, že třeba já to mám osobně tak, že žiju taky v Praze, taky jsem nežil dřív v Praze, žiju tam asi taky 4-5 let. Mm-hmm. A v létě je Praha prostě nejlepší místo, kde být, že ani nemám potřebu někam cestovat, ale v zimě to tam úplně nenávidím, proto jsme teďko tady. To je jeden z hlavních důvodů. Jasně, jako já jsem aktuálně to máš fakt jako super zařízený. Přesně, za mě to top a jediné, co mi tady chybí přes zimu, tak je sníh. Ještě doplňující otázka k tomu, co se ptala Michaela, já už jsem to tam viděl nějakým dotazu, a to je, já vím, že jako důchod ještě jako asi neřešíš, ale jestli po skončení třeba kariéry by si chtěl furt zůstat jako u hokeje, ať už jako trenér nebo prostě jakýkoliv komentátor, cokoliv s hokejem, anebo se z toho chceš naopak jako vymanit, začít třeba podnikat nebo začít dělat jiný sport, máš něco jako v hlavě, nebo nad tím prostě vůbec nepřemýšlíš? Asi bych chtěl zůstat u hokeje, jako je to něco, co si myslím, že jako fakt rozumím a budu rozumět a budu moct pomoct ostatním, což si myslím, že to je prostě takový to, co bych chtěl dělat, ale vůbec nevím, jestli trenér nebo manažer, nebo prostě hrozně těžko říct, pak záleží, ale já si myslím, že u hokeje bych rád zůstal. Okay. Předat něco, co jsem se naučil já ostatním. Přesně. Tak jo, Michala se tady ptá ještě na jednu otázku. Michala, jak říkám, ale to musím přečíst celý. Ona tady má tak jako 3 skoro. Jo. No, jestli by si vyjmenoval 3 věci, které jsou za tebe v USA lepší než v Česku. OK. Oh, tak to je... Co je tady lepší za tebe? Protože ty tady přece jenom jako, my si sem jezdíme na výlety, točíme tady YouTube videa, ale v finále tady jako nežijem, že jo? Takže ty budeš mít mnohem lepší jako... Co je tady lepší? To musí dělat chvilku. Počkej. Lepší v Americe než v Česku. Hmm. Tady je o to, že já mám fakt Česko rád, jako... Jakoby já úplně nemiluju český jídlo. Pak se ptám naopak, takže úplně nemůžu udělat prostě srovnání. Já úplně nemiluju český jídlo,
takže okay. Já bych řekl, ale zase jako v Praze máš výborný místa na jídlo, ale tady jako v Americe, co cestujeme, tak všude jezdíme na, jako kde jedem, tak v těch městech chodíme na ty nejlepší večeře, takže jako to je jedna z věcí, co tady mám hrozně rád. Jídlo. Tady to jídlo, samozřejmě ne jako americké jídlo, jako ty fast foody, to, mm-hmm. to je nic moc, ale tak já nevím, no, já si myslím, že úplně jako v něčem ta Amerika tak lepší než Česko není, jako. Okay. Mně se třeba nelíbí tady to, že každý může mít zbraň a to je jedna z věcí, co jako za mě není dobrá, protože pak že jo, v Česku většinou při nejhorším musím zaklepat na zuby, když se něco stane, tak někdo někoho většinou že ho pobodá, ale tady v Americe, tady v Americe, když se něco stane, tak každý má zbraň a prostě bohužel jako je tady docela častý, že prostě nevím, se třeba stalo minulý rok v Nashvilleu letos znovu, že prostě vystřílili nějakou školu, což jako je hrozný a samozřejmě se to může zdát i v Česku, ale tady je mnohem větší dostupnost, no. Dostupnost. My jsme se byli podívat tady v krámě, za $300 si tady koupíš prostě jako gun. No. Potřebuješ nějakou buď licenci, ale podle mě i bez té licence by se to tady sehnal v pohodě, no. Což je hrozný, no, což je hrozný, ale tak co je lepší tady v Americe určitě, tak máš prostě všude. Prostě ta Amerika je obrovská, máš prostě ohromné možnosti úplně o všem, co chceš dělat, což jako určitě Česko je v něčem. Tady prostě můžeš, řeknu, letíš na Miami, můžeš na pláž, pak přeletíš kousek vedle, jdeš na hory, a což v Česku že ho nemůžeš, ale to je prostě tím, že nejsme u moře. A, ale za mě Česko to. OK. Díky moc za odpověď teda. Tyba, tady toho je hrozně moc, jste se na mé posrali, ty vole. Tady se potom ptal přesně na tu kariéru, jako po skončení kariéry, ale Jakub Poncar, to asi udej nějaký hokejista, jestli bys mohl pozdravit do videa kluky z černošického dorostu, hele. Kluci, makejte, doufám, že se vám bude dařit a hlavně, ať vás ten hokej baví. Yes. Tak jo. Popsal den, jako tady se hodně věcí opakuje, co jsem se ptal. Strava, hele, mám tady otázku na stravu, popiš nám, protože my jsme jako řešili, že si dáš snídaní, oběd, ale víme o tom hovno, že jo, co to znamená, jako, jak cca vypadá jako tvoje stravování, nějakého běžného dne, jako, co do sebe dáváš za fuel? Hele, tak řekni ti třeba, co jako fakt ten den zápasu ráno, okay. Což je jako docela často, že jo, takže den zápasu mám ráno, vajíčka, nějakou omeletu s nějakým ovocem. Co chleba? Chleba většinou mám, já většinou jím, k snídaní to je jedna z věcí, co v Česku moc nebývá, vlastně brambory. Tady jsou jako breakfast potatoes, co máme jakoby normálně. Máš nějak jako vyložený jako nutriční jako důvod? Myslím, že to má určitě nutriční, takže máš jako sacharidy. Chleba si moc nedávám jako na snídani, většinou vajíčka dáme starý tím a plus jako nějaký ovoce, kafe každý ráno, pak vlastně, že máme to rozbruslení, pak na oběd mám vždycky salát s vším možným a vlastně vždycky mám těstoviny. Těstoviny s kuřecím. A pak snack před zápasem mám většinou oatmeal a jogurt. A po zápase máme cokoliv máme v kabině, tak většinou je to něco zdravého, prostě nějaká ryba, prostě z rejží nebo něco takového, ale samozřejmě jednou za čas si taky dávám nezdravý. A myslím, že je to taky potřeba občas trošku změnit, ale no, ale jinak nečas, jak Martine čas řeší, co je jako tvůj největší jako cheat meal jako když prostě máš chuť, tak to je co, na co šahneš? Jo, to úplně nevím, já úplně nevím, jako, nejsem úplně zastánce třeba, jako, nebo zastánce, úplně nemiluju burgery nebo něco takového, spíš si občas dám čokoládu. Tak to jsme sweet gang. To miluju, čokoládu miluju a jinak jako moje oblíbené jídlo je určitě sushi. Sushi, ok. Český sushi. Prostě kilo rejže. Jasné, sushi to je moje. To bych mohl jíst každý den, nebo jen skoro každý den. To
Tak dáme tady takový jako poslední dvě. Mm-hmm. Jak často míváš silový tréninky? Hlasový. A potom, jestli spolupracuješ s nějakým kondičním trenérem i off-season, jak tohle, jak vlastně probíhá nějak jakoby ten schedule z dlouhodobého hlediska, protože vím, že tréninky jako máš, ale jako jak často jsou ty silový? A silový myslíš tím, že jdu prostě jenom těžký váhy, jo? Těžký váhy nebo s vlastní váhou, no prostě jak jedeš prostě jako mimo let. Hele, tak v létě hodně často vlastně, řekl 4x do týdne, mám okay. Silový trénink. Plus do toho, že děláme jako výbušnost a takhle, ale jako v létě mám ten schedule takový, že vlastně 4x týdně mám silovej, plus vlastně i středu chodím. Chodím pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, ale pondělí, úterý, čtvrtek, pátek chodím dvou fáze. Což chodím vlastně okay. ráno, že jo, máme třeba pondělí posilovnu, pak jo, samozřejmě jsme tam, já nevím, nějaký dvě a půl hoďky, bych řekl, s rozcvičkou celkově. A vlastně trénujeme ve skupince, jsme čtyři, jsme já, Radim Zohorna, Martin Kaut s náma byl letos, tím, že vlastně teďka on už je v Česku, takže mm-hmm. jsem musel odpojit, a Tomáš Žertl. Mm-hmm. Takže máme takhle skupinku a vždycky ráno máme silový trénink a pak odpoledne máme nějakou kondičku, což dvakrát týdně chodíme běhat nějaký mm-hmm. dlouhý mm-hmm. tratě, jednou týdně chodíme schody a airbike. Nebo ten assault bike. Já jsem tu měla být další otázka, je airbike, protože já jsem včera koukal ten zápas a jakoby furt jsem viděl, jak se furt střídáte. Mm-hmm. A že to je cca, podle mě to vychází třeba, že minutu jedeš bomby, pak yes. si jdeš sednout. Minutu bomby, pak si jdeš sednout. Takže vy asi jako simulujete dost jako ten let jako takovej, že prostě jedete naplno na airbike, asi trénujete hodně, předpokládám. Jo, na airbike, no. Máme to vlastně i testy před sezónou, takže... Okay. Musíš trošku natrénovat, ale samozřejmě ta síla je důležitá a do toho, jako když má člověk sílu a nemá kondičku, tak mu je to k ničemu, takže, takže za mě taková ta hrubá příprava v létě je určitě důležitá a musíš se trošku naběhat a trošku tomu obětovat a pak v té sezóně máme sílu nebo občas po zápase, nebo skoro po každém zápase máme lehkou posilovnu. Kde jakoby se trošku snažíš udržet tu sílu, ale už na nic jako žádný hodinový posilovný. Nesmíš se prostě rozbít bytečně, no jasně. Priorita je ten zápas a ne, aby si zvednul na bench co nejvíc. Jo, přesně tak. Je mi to jasný. Mám tady poslední otázku, je to Verča Krutka. Ahoj, rádi bychom se s přítelem zeptali, s kým se Martin nejvíc baví v kabině? S kým se ho nejvíc v kabině? Andrej Svačníkov, s tím nejvíc, Tony D'Angelo, je nás tam víc, Kotka Némy, Jarvis, takhle ty mladší kluci. OK, Young Gang. Yes, máme jako poměrně starý tým letos, ale jako myslím si, že v kabině máme dobrou partu, takže jako určitě se všem, ale nejvíc určitě Svač, Jarvis, D'Angelo, Kotka Némy, takhle. Tak. A tady rovnou Verča Krutka. Verčo, moc děkuju, protože to je hodně sníky a vlastně je to něco, na co bych sám úplně zapomněl. A normálně si tady sama řekla, jestli nechceš udělat soutěž pro Heroes s podepsaným dresem. Máš nějaký dres? Mám tady dres, mám. Jste včera měli dres, ne? Tak si můžete si ho nechat. A rád vám ho podepíšu a můžeme udělat jako soutěž. Tak Verčo, díky moc. My vlastně tady na Hero ten dres udělám nějakou fotku ještě a vlastně potom tam napíšu nějaký podmínky a jeden z vás dostane tady od Martina dres. Takže všem vám moc děkuju, že jste tady a Martine, obrovský respekt za to, co děláš. Já jsem jako extrémně rád, že jakoby nultá epizoda podcastu, kdo to může říct, byla právě s tebou. Yes. A já doufám, že až budeš třeba v létě, kdy už ten podcast bude prostě jako fungovat jako sám o sobě, takže to dáme ve studiu s pořádným mikrofonem, protože dneska to tady máme v hodně polních podmínkách, ale doufám, že i tak. Jsme vám tady předali nějaký třeba i dobrý informace a že si to něco vezmete. Yes, já děkuji za pozvánku, že jsem mohl být nultej účastník svýho podcastu. A budeš mi tady muset nechat skate, no ať v létě. Je to tak. Přejdu a v trošku lepší formě. Je to tak. Já Martina ještě budu učit na skateu, ať kromě golfu a tenisu bude chodit. To tě naučím já. Přesně, si měníme know-how. Martina, díky moc ještě jednou. Děkuji. Moc si to vážím. Taky, díky. Díky moc, Heroes. Tschüss.